síla, modro bílá síla, tak vítejte v pekle, show právě začíná. Modro bílá, modro bílá síla. Lukáš Prášek, dvougólový střelec středeční utkání s Ústím nad Labem, které vyústilo ve vítězství domácího týmu v poměru 3-0. Lukáš, na začátek vás poprosíme o obecné hodnocení zápasu, co vedlo k tomu vítězství? Tak vedlo k tomu těžká dřina a koncentrace na zápas, protože vlastně od první třetiny to bylo skoro celý zápas 1-0, takže tam bylo klíčové, aby jsme udrželi tu hlavu a opravdu celý zápas se zvládli soustředit, což se nám povedlo a všichni jsme si plnili to, co máme, hráli jsme zodpovědně dozadu, vytvořili jsme si dopředu spoustu šancí, který jsme teda neproměňovali, a zase na druhou stranu teda musím vyzdvihnout výkon ústeckého golmana, teda ten zase chytal dobře. Ale jsem rád, že jsme to zvládli teda a konec ještě teda s dvouma brankama do prázdn, to konec skončilo 3-0. Byl to velký nápor na nervy, sám jste říkal, že ten zápas se rozhodl definitivně pro vás a v samém závěru. Co bylo nejtěžší, jak bylo těžké udržet hlavu a udržet koncentraci na to, abyste to zvládli? Tak udržet prostě, říkáme si to furt, aby jsme prostě byli v zápase, nenervovali jsme se, když nám něco nejde, soustředit se furt, tak to jsme si plnili. No a pak vlastně jsme zvládli ten těžký konec, kdy vlastně 2 minuty před koncem už zkoušeli teda hru v šesti. Naštěstí jsme dali pak to hnedka góla na 2-0, což nás uklidnilo už potom. Předchozí dva zápasy skončily porážkou před domácími diváky. Jak moc se tohle promítlo do vašeho výkonu, do vaší nervozity, protože to byla hodně nepříjemná situace? Tak nervozity bych úplně neřekl, ale bylo jako cítit na všech, že prostě jako to utkání má takový jako podnět ještě větší, že prostě opravdu ty dva domácí zápasy se nepovedly. Takže prostě o to víc jako tenhle ten zvládnout, že to bylo důležitý, ale zase bych neřekl, že tam byla nervozita, ale opravdu tam byla spíš ta koncentrovanost, že jako byl ten zápas důležitý. Vy sbíráte góly velice rád, můžete nám popsat oba gólové momenty, co tím vedlo? Tak kdo by rád góly nezbíral, že jo? Ale ne, ten první gól, tam Nevša udělal dobrou práci, že si pokryl vlastně před dvouma hráčem a půl, pak mi to přisunul. Vystřelil jsem hnedka z jedničky, naštěstí to tam padlo. No a ten druhý gól, to už bylo vlastně po zakázaném uvolnění, soupeř si vzal timeout, zkusil hned hru v šesti. My jsme se domluvili, že prostě jakmile bude nějaký těžký puk u mantinelu, tak to prostě dostaneme jako hnedka ven. A ten druhý prostě si půjdeme pomoct a půjdeme po tom puku. Tak vlastně jsme prohráli buly, se to tam tak nějak jako zaplet ten puk. Nevša to protečoval, tak jak jsme si řekli, já jsem mu tam šel a už jsem pak měl jednoduchou práci za sobotu do práce. Lukáši, děkujeme za povídání a přejeme vám štěstí a přebytu v Chebu a v dalších utkáních. Děkuji.